Vlastně po té Vaslui to byl, jestli počítám, prohraný zápas a teďka jsme museli vyhrát, aby jsme se nějakým způsobem to trošku odčinili, no a 2-0 super výsledek a podařilo se nám to. Pro vás vybrání to moc těžký zápas nebyl, ne? Kdy jste se nejvíc Tak tam hlavně šlo o to se prostě na ten zápas soustředit, aby jsme ho zvládli, prostě tak, jak jsme si říkali a to jsme zvládli. Jak bylo těžký se otřepat z toho vypadnutí z Evropské ligy a soustředit se teda na ten důležitý? Tak ono nám nic jiného nezbývalo, takže jsme si nic nepřipouštěli kolem a chtěli jsme tady to odjezdit a vyhrát, no to se nám podařilo.